Ha, já jsem na a vás tam ještě další videa a dneska si ukážeme, jak získat tohle z toho postavičku tohletoho guild od Guildedu. Takže jdeme na to. Takže jediný, co musíme udělat, tak je to jít si na stránku a napsat si tady guilded.gg nebo prostě něco takového, mi už to tady vyjelo, jo. Tak prostě guillet.gg Já používám teda anonymní mod kvůli tomu, že jak už jste předtím viděli, já už teda svůj účet mám a nechce se z toho odlašovat a znovu přihlašovat, tak prostě použiju anonymní tadyhle stránku, abych to tady měl rovnou čistý a nemusel se tadyhle rovnou nějak přihlašovat a tak dále. No takže jediný každopádně, co si tady musíme udělat, tak je to, když teda ještě T, účet nemáme, tak se ho musíme vytvořit, což samozřejmě já už mám, takže právě proto používám ten, ten anonymní. Ale když ho teda nemáme, tak tady jediný musíme kliknout na sign up a zvolit se tadyhle prostě e, vytvořit se tady Google účet, takže se dá to tady nějaký jméno. Což já použiju klasicky, e, já tady Lenovák a vyplníme jenom tyhle ty, ty další informace. Hnedka potom se nám tady zobrazí tohle, že už tadyhle máme, že si tady můžeme nějak vylepšit náš uh, tenhle ten killed dát si tadyhle uh, prvkovou fotku a tak dále. Každopádně já dám continue, vidíme tady, jaký hry například třeba hrajeme a nyní se tady klikneme tenhle ten Roblox a dáme continue. Dále potom tadyhle se nás to zeptá samozřejmě ještě, že odkud jsme, samozřejmě Evropa, Protože v Česku je v Evropě, ale potom tady vidíme eh, nějaký tyhle ty, eh, změny a samozřejmě link na náš profil, my teda klikneme continue, vidíme tady, že se nám zároveň zobrazilo tady nějaký eh, prostě náš účet tadyhle a zároveň tadyhle se nám vytvořil nějaký random tadyhle Discord Gilded, teda server, což je něco jako Discord, tak tadyhle máme Gilded, tak je tadyhle to samý. Každopádně, když už teda máme tenhle ten Gilded účet teda vytvořený a jsme tadyhle na něm, tak už si stačí jenom kliknout tadyhle na nastavení a hnedka se tadyhle klikneme na Connections, který máme právě tady tadyhle a klikneme se tady, že si tady chceme přidat Roblox, takže klikneme na Add to se nám potom zase značte a zobrazí se nám tadyhle Roblox účet, buď to tadyhle budete mít nebo ne, samozřejmě já to nemám, protože používám anonymní, abych měl jednodušší to přihlášení. Je jediný, co teď uděláme, takže se přihlásíme na náš Roblox účet. Netka jak nás to potom přihlásí, tak tady vidíme náš teda Roblox účet, který si do toho chceme dát. Takže samozřejmě pojedeme potom tady dolů, vidíme tady náš Roblox účet a samozřejmě, že to teda bude k té Gilded. Tady, když tak vidíme všechno, co k tomu bude teda mít tady, dle, že si to prostě stránka může přečíst teda náš profil a prostě vidí tady, co děláme, jakoby jestli hrajeme na Robloxu nebo ne, to je tak vše, moc tady věci to není. A navíc stejně Gildet je teď už pod vlastnictvím Robloxu, protože Roblox koupil tu Gilde, takže s naším účtem se tady nemůže nic stát. Klikneme si tady na v access a hnedka tohle potom se nám tady udělá success a že jsme úspěšně si tohle dali naš Roblox účet, tadyhle propili s Guilded účtem. Takže dále, co už teda můžeme udělat, taky jít šipkou zpět a tadyhle prostě si potom na tyhle stránce už jsme dostali teda DMK tadyhle od tohohle z toho Gilbota. A ten nám poslal tahle ten kód, který máme, tenhle, ten si zadáme něco jako promo kód, takže si to stačí jenom tady, takže dáme a půjdeme tadyhle na Roblox stránku, Roblox. .com lomeno redeem, které máme hned tady dle, když tak odkaz na tuto stránku máte i dole v popisku videa. A dále, což už jenom děláme také, je, že si semhle vložíme tenhle ten uh, kód, který jsme teda dostali a dále už klikneme jenom na redeem a hnedka, jak se nám potom uh, tadyhle to načte, tak vidíme, že jsme teda dostali tohle z toho Ertro Bundle, tadyhle maskota, tohle z toho Gilded tadyhle kopie Discordu. Takže máme teda tadyhle tohle můžeme se tady podívat na náš box avatar, vidíme tady, že tady máme tohle z to Ertro, Gilby Gilded. A dále se můžeme i podívat na to, jak na nás bude vypadat i ve hře. No, takže když jsme už tadyhle ve hře, tak tady vidíme prostě, že tohle je teda Ertro, který vypadá, že vidíme prostě, že to je taková ta postavička Gildedu. Samozřejmě to to Ertro samozřejmě funguje jako každý Ertro, takže musíme být připojeni na R15 hře. Pokud nebudeme mít R15 avatar, tak to bude vypadat úplně jinak a bude prostě super velká tahle helma a vůbec tadyhle nebudeme mít tyhle ostatní části toho avatara, protože tohle to funguje jenom na R15. No ale jinak vidíme Prostě tato, jak tady tohle Ertro vypadá vypadá, že není úplně zase tak špatný a navíc myslím si, že tohle Ertro taky půjde získat na furt že to nebude něco nějak často limitovaného. prostě je taková odměna, aby prostě lidi přešli na Gilded, skoro furt se mi to plete s Discordem ale prostě Gilded je taková kopie Discordu takže prostě samozřejmě Roblox chce, aby lidi začali tu Listo Gilded trochu používat, tak právě proto dali tu Listo Ertro, toho Gildeda, teda zdarma aby si teda lidi začali používat tady tohle stop. Gilded a zároveň, aby to prostě tadyhle si na to udělali nějakou reklamu. Každopádně tohle bude pro toto video všechno, děkuji vám za hlednutí, doufám, že se vám to pomohlo, palcujte, odebírejte, loučím se s váma a...